Zdárost lidi, jsem tu já, Magma Pineapple, z TNT Movies a dneska jsem si pro vás připravil video, jak vyrobit rachejtle. Protože v minulém silvestrovském dílu jsme ukazovali mob spawner, který ty rachejtle sám vystřeluje, tak dneska si ukážeme, jak je vyrobit a můžete si je vystřelit sami. Takže prvně k tomu potřebujeme gunpowder, nebo střelný prach. Promiňte, že už mám plnou čestku, já si to pro vás takhle připravil. Potom potřebujeme efekty, to vám potom vysvětlím. Barviva, normálně a papíry. Takže vezmeme si gunpowder, nějaký třeba tady takhle 2 efekty, barvivo, 2 barviva a papír. Takže teď jdeme do krafťáku, dáme takhle střelný prach doprostřed, vedle něj rozmístíme barviva. Ohle, už se nám tady objevil Firework Star, Small Ball, Light Ray, Light Blue. A jak můžete vidět, tenhle světlostový prášek, když ho k němu dáte, tak ten vytváří twinkle. Twinkle to je takový, no, uvidíte. A když dáme takhle ještě peří, tak nám to vytvoří ještě burst. Takový prostě, no uvidíte zase. Teď si to takhle vezmeme, takhle 64 těch Firework Star, vezmeme ještě jeden gunpowder, dáme takhle gunpowder dolů, Firework Star nahoru a papír mezi to. Vidíte, už máme petardu, kterou můžeme úplně v klidu vystřelit. Koukněte. Udělá nám to tenhle efekt, tamhle vidíte twinkle a tamhle burst, že se to rozprostne jakoby do vejšky. Tak. Tyhle ty petardy si u sebe necháme a jdeme zkusit vyrobit další trošku složitější. Takže si vezmeme zase 2 staky gunpowderů. Teď si vezmeme efekty 2. Creeper's Head, to je hodně dobrý. Třeba zlatý nugget a diamond, pokud teda pasuje k sobě, už si to nepamatuju. Takže teď si vezmeme třeba 1, 2, 3, 4 barviva. Počkat, jo, to nám vyjde. A teď jdeme do krafťáku. Jo, ještě, já jsem si ještě zapomněl vzít papíry. Tak si vezmeme krafťák. Takhle to. Takhle našoupneme. Ty barviva prvně. Potom k něm ty efekty. Takhle to k sobě nejde, takže můžeme buď prohodit takhle. Jestli chcete Creeper's Head. Anebo Star Sharpit, takže my si vezmeme teď Star Sharpit, protože je to hezčí, podle mě. Teď se jdeme do krafťáku, dáme takový gunpowder, papír a Firework Star. Už máme. No. A to je všechno. Oho. Promiňte mi to opoždění. Ještě jsem dělal teď něco na práci, takže teď vám ukážu ještě výsledek té petardy. Před chvíli udělali a je to nádhera. Tak se to úplně rozprskne krásně. Ještě si můžu dát takhle noc. Tak, tady máte noc. Nádhera. Tímto se s vámi loučím a ahoj, hoj a šťastný let.